Dobrý večer. Připravil jsem pro vás část své tvorby. Jsem pedagogem Janáčkovy akademie muzických umění v Brně. Tohle je dokumentace z performance v roce 1991. Šlo o jednoduchou věc, že jsme pohrabali nějakou pokusnou louku. Tohle je z performance, která byla součástí divadelní Nitry, jeden z prvních vlastně ročníků velkého festivalu divadelního, kde jsme přehradili ulici dřevem a zaznamenávali jsme vlastně tu koncentraci toho, co se děje, když ty lidi musí procházet jenom nějakými dveřmi. Tohle bylo pro prostor v Dolních Kolnicích, což je velmi specifický spirituální prostor, kde teda ta situace je tak jako výrazná, že se tam nedá moc nic jiného dělat, než to, co jsem udělal. Tady to je zvyklou performance pro jednotlivé lidi z obecenstva. Tu jsem pak dělal jako ještě několikrát a mě to velmi zajímalo udělat něco, co bude pro každého člověka velmi specifické a individuální. Tady to je velmi zásadní věc, když jsme se snažili získávat peníze pro různé projekty, tak jsem se potkal vlastně s velmi výraznými reakcemi při sponzoringu, jako že teda skutečně žebráte pro to umění, tak jsem vyzkoušel, že toto znamená teda žebrat pro umění a stanovil jsem si takovou časovou jednotku 100 minut, takže jsem různě seděl v různých situacích ve světě a žebral jsem, třeba tady je Berlín, kde jako zrovna mě míjel pan knížák, když vstupoval do toho muzea a podobně, nebo prošla celá jako Národní rada Slovenské republiky, včetně parlamentu kolem mě a vůbec si mě nikdo nevšiml. Tohle je jako úplně jiná performance. To vám pak řeknu později. Tohle je performance z Loudy, kdy prostě jsem zkoušel, co to znamená, jako když mi babička říkala, že jako Kristova léta, to jsou prostě strašně vážné doby, jako 33 let, tak jsem se zavřel na 33 hodin vlastně do truhly. Tohle je jezdecká socha, to je jako jasná záležitost, prostě jako na blbém náměstí někde jako na Slovensku, ve městě, které nikdo nezná, jsem seděl prostě v hladě a koukal jsem několik hodin prostě jako dodály. Tohle je zase trochu jiná verze téhož, vlastně to je krátce, když jsem prostě pozoroval lidi v maskáčích. Tady je zase úplně jiná situace, když jsem zjistil, že teda vlastně ta pozice umělce je tak zásadní. Když jsem zkoušel, co to znamená, tak jsem se začal věšet na místo obrazu. A tohle je zrovna teda z poslední akce v Poznaní, kdy jsem teda vysel jako na nějakém... Tady máte výtady, takové... Tohle je úplně taková jiná záležitost, jako s kamarádem si můžete užít hodně srandy, jako v péči jsme dělali s Martinem Detem jednu výstavu a tak jsme tam dělali performance, ale více jsme si hráli, jako a ty lidi to brali vážně, ale nakonec to vypadá celkem jako kuriozně. Tohle je vážnější věc teda, protože se furt diskutovalo o tom, co to je jako registrované partnerství, tak jsem si zavěsil jako ve výkladech různě a ptal jsem se lidí, jestli ví, co to jako zbraně znamená, jako že registrují své partnerství. Tohle je taková ta lehčí verze, já jsem pak udělal ještě vážnější, jako takovou tu spirituální. To je ještě pořád ta lehčí verze. To jsem já teda, jako jestli poznáváte, nevím to pozorit. Takže taky vysení, jako, ale trochu v jiné pozici než jako předtím. Tohle bylo teda v Praze.
Tohle je můj postoj ke graffiti. Prostě graffiti je zajímavý projev, ale mě strašně znervozňuje, že to je šíleně rigidní a že to je pořád to stejné. Takže prostě jsem udělal takovou věc, že jsem si v Bukurešti nechal nastříkat na záda vlastně sprejem to stejné. Tohle je prostě varianta vnitře, když už prostě že to je vlastně taková nemoc, takže takhle to vypadá, když prostě člověk nemocný graffiti. A to zajímavé bylo, že prostě ono to po týdnu jako se sloupe a jako a ten proces jsem zaznamenal, jak to vypadá, když prostě to graffiti, které prostě neničí to prostředí, tak jako vypadá celkem dobře, protože ono to pak stejně spadne z toho. Tady jsme tleskali umění na významné jubinální prezentaci ve Veletržním paláci, kterou připravil pan Knížák. A bylo to velmi atraktivní performance. Tohle jako se jmenuje Najdi rozdíly. Marek Květán a Richard Feinor, jako, to je taková pracovní skupina, která vlastně vytvořila pana Bra. A ten Bra prostě má jako různé podoby a už asi několik. Tohle je teda jako hybridní, ono to vypadá jako kdyby to byl Marek Květán, ale kdybyste mě viděli bez fousu, tak zjistíte, že tam je, to je 50% mě a 50% jeho, a to je ten pan Bra. A on pak jako dělal různé věci, jako protože vlastně různě se projevuje. Tohle je prostě ta nejkrutější věc, že my jsme vlastně zjistili, že nemáme fyzickou identitu, tak jsme si nechali odebrat vlastně kusy kůže a z toho jsme si nechali odseparovat vlastně ten biologický materiál. A v Římě jsme pak udělali takovou nešťastnou, ale jako pro ně asi teda jako zásadní věc, že jsme prostě vystříkali těma jako buňkama vlastně jednu galerii a tam nebylo nic, jenom prostě jako byli uvnitř jako toho pana Bra. Tak děkuji za pozornost.